bere? Bere to co? Kolo. Kolo? Kolo. A jenom kolo, ten samý jiného? Ne, je tam vidět předek auta a kousek tvýho okna. A kolo celý tady to. Jak se to točí a hází to ten. A mám to na nejdál. Pojeď. Zabírám tě. Teď tě vidím. Dobře, mám to. Mám. Ano. Mám. Ano. Mm-hmm.